Čau, já jsem JT, live sportákem, jsem už více než 7 let a dneska vám chci říct něco o tom, jak z Prahy dobýváme svět. Protože, jak už tady bylo řečeno, vy nás asi znáte hlavně jako livesport.cz, ale v zahraničí nás uživatelé znají především jako FlashScore. Tady to jsou nějaké naše největší značky a dá se říct, že my jsme dřív měli FlashScore jenom pro uživatele mluvící anglicky, ale postupně se snažíme ty domény měnit, takže například v Německu jsme dříve měli ergebnislive.de, dneska tam je flashscore.de, na Slovensku jsme měli e-výsledky, dneska tam máme flashscore.sk, v Dánsku jsme měli resultat.dk, dneska tam je flashscore.dk. Je to nějaký trend, který se snaží podpořit ten brand FlashScore, který si uživatelé hodně oblíbili. A ty předchozí značky v podstatě byly něco jako moje výsledky. Ve Španělsku ještě máme mismarcadores.com, což je doslovně moje výsledky.com. Ale to není žádná velká značka. FlashScore to je značka, kterou se snažíme podporovat a proto dneska asi 20 webů už má ten název FlashScore. Tak, teď bych zkusil dát takovou typovací otázku. Kolik procent uživatelů z těch našich 70 milionů si myslíte, že je z České republiky? Tak někdo z vás se trefil, slyšel jsem tu jeden správný hlas. Je to o trošku méně než 2%. Naposledy v březnu to bylo 1,7, takže slyšel jsem tady 1,5, to bylo skoro přesně. Když se na to podíváme a představíme si to jako koláč, tak z Evropy máme nejvíc, je to 60%, z Afriky 15%, z Asie 13% a ty další kontinenty už jsou trošku míň. A když se podíváme na konkrétní země, tak nejvíc nám dělá Itálie. Tady to číslo 14% znamená, že z těch našich 70 milionů uživatelů je zhruba 10 milionů z Itálie. Zhruba 1/7 vlastně toho našeho trafiku tvoří Itálie. Pak je tam možná trošku překvapivě pro vás Nigérie, pak nějaké evropské stabilní státy a Česká republika s těmi 2% je asi na 15. místě. Teď tu mám trošku jiný graf. Ten ukazuje popularitu sportu v jednotlivých zemích. Respektive, na které sporty u nás uživatelé chodí. Neznamená to, že by těchto pět sportů bylo obecně nejpopulárnější, ale z našich dat, jak vidíme, co u nás sledují, to vychází takto. Takže vidíme tu na prvním místě fotbal. Jenom pro představu, to první místo v České republice znamená zhruba 500 000 page views denně. Já to ukazuju záměrně pouze poměry, ale je to teda velké číslo, abyste viděli 500 000 page views denně. Na druhém místě hokej, třetí tenis, čtvrtý basketbal a pátá házená. To je Česká republika. Ale v jiných zemích je to úplně jinak. Tady typovačka je země A, prozradíme to z Evropy. Tady vidíme rozdíl v tom, že fotbal vede opravdu o hodně. Na druhém místě tenis, třetí golf, což rozhodně v Česku by nebylo. Čtvrtý basketbal a páté místo překvapivě obsazují šipky, což u nás rozhodně by taky nikdo nečekal. Tak, co si myslíte, že toto je za zemi? Dokonce i nějaký nelejsporták správně typl, že je to Anglie. Takže tam se má strana nachytal. Zkusím to ještě jednou. Země B, tady ty první čtyři místa jsou v podstatě stejný jako v České republice, akorát s tím rozdílem, že hokej na tom je skoro stejně jako fotbal. Tam fotbal nemá náskok moc velký, je to téměř vyrovnané. Třetí místo tenis, čtvrtý basketbal a páté místo, to je jakoby ta netradiční záležitost. Tam je pesepalo, nevím, jestli víte, co to je, ale každopádně je tam. Je tu nějaký tip? Slyším tu Estonsko. Bohužel teda slyšel jsem i tu správnou odpověď, takže opět jsem vás nenachytal, je to Finsko. Je to Finsko, pesepalo je něco jako baseball, je to takový jako finský národní sport a tady je obrázek. A zároveň bych přešel k tomu, proč vlastně na live sportu máme sport jako pesepalo a nemáme tam například nohejbal. To nám často píšou uživatelé z livesport.cz, že by nohejbal chtěli. A ono je to právě proto, že jak jste viděli na tom grafu, ve Finsku je pesepalo hodně populární. Je vlastně top 5 sport. Takže když chceme uspět na pro nás poměrně zajímavém finském trhu,
tak nemít pesepalu je problém. Proto pesepalu máme, navíc bylo z technického hlediska poměrně jednoduché ho zařadit. Ten sport má poměrně jednoduchou šablonu. Za to nahejbal je sport, který, i když v Česku ho několik lidí sleduje, tak neumístil by se ani v top ten v Česku. Takže pro nás z globálního hlediska není až tak atraktivní. A proč nemáme atletiku, která je atraktivní pro fanoušky na celém světě, tak tam je důvodem obtížnost. Protože není to sport jeden tým proti druhému týmu. Je to prostě sport s úplně jinou šablonou, podobný spíše zimním sportům, ale se spoustou výjimek, které by představovaly spoustu práce a pravděpodobně půlroční vývoj. Takže to je důvod, proč zatím nemáme atletiku, ale je možné, že třeba do nějaké příští olympiády se pokusíme, uvidíme. Tak a teď bych chtěl říct, kdo nám s tím vlastně pomáhá, protože my se snažíme v každé zemi působit jako domácí servis. My nechceme, aby si Němci na Flixcore.de mysleli, že jsme nějaký kluci z Česka. My chceme, aby si mysleli, že jsme německý domácí servis, který prostě působí někde třeba v Berlíně, v Mnichově, ale každopádně ne v Praze. Takže máme v každé zemi jednoho a někde i více partnerů a ti mají na starost především toto. To znamená, že nám ten web překládají kompletně. Nejdřív dostanou nějaké soubory o tisících záznamů, potom postupně překládají vlastně ty nové featurey, když už je ten web jednou přeložen, tak potom průběžně překládají další nové věci. Dělají i sociální sítě, to znamená, že jsou naším hlasem na Facebooku, Twitteru, Google+, někde i Instagramu. A starají se o SEO, takže domlouvají spolupráci s webmastery, v té dané zemi kontaktují sportovní servery, snaží se domluvit nějakou spolupráci, například, aby nám dali odkaz na svůj vlastní web, který bude směřovat na nás. Propagují mobilní aplikace, což znamená, že oslovují recenzenty, youtubery, snaží se získat nějaká videa, která aby prezentovali naši apku, odpovídají na dotazy uživatelů. A mimochodem i odpovídají, teda chci říct, navrhují novinky a pomáhají nám je realizovat, protože některé sporty my třeba tolik neznáme a potřebujeme pomoc, poradit, takže partneři jsou tu i od toho. A teď bych vám ukázal nejprve, co se nám povedlo v poslední době a potom, co se nám až tak nepovedlo. To vás asi bude bavit víc, protože na tom se i trošku poučíme. Ale nejprve tedy to, co se nám povedlo. Začnu to zase typovačkou, protože se to k tomu bude vztahovat. Je tu země C, tam jasně vede fotbal, ale druhé místo velmi překvapivě šipky. Třetí tenis, čtvrtý basketbal a páté místo také zajímavé, tam je snooker. Tak doufám, že tentokrát... Vím, že live sport taky nenachytám, protože ty to dobře znají, ale... Ty ostatní? Super, konečně jsem uspěl. Žádný správný tip tu nezazněl. Slyšel jsem Skotsko, Irsko, ale správná odpověď je Nizozemsko. Holandsko. Tam opravdu šipky v poslední době šly raketově nahoru. Jsou populárnější než tenis. Takže my jsme i vzhledem k tomu, že západní Evropa, Británie a Nizozemsko, Německo, všude vlastně šipky jdou nahoru a pro nás to je poměrně zajímavá, jakoby zajímavý region, tak jsme se rozhodli šipky zlepšit. A teď vám ukážu, jak jsme vlastně postupovali. Ještě teda takový ilustrační obrázek. Mám jednoho nejmenovaného kolegu, který říkal, že kdo nezná Phila Taylora, tak v podstatě není sportovní fanoušek. Protože to je opravdu legenda a v Británii to je opravdu hodně populární osobnost. Takže když jsme ty šipky chtěli vylepšit, tak jsme to probírali právě s těmi partnery z těch zemí, kde jsou hodně populární. To znamená Nizozemsko, Velká Británie, i v Maďarsku máme opravdu velkého fanouška šipek. A tady je ukázka, co nám řekl náš britský partner Charlie. Vlastně ukázal nám jako svoji představu, jaké statistiky bychom tam mohli mít. My jsme to s ním probrali, probrali jsme to i s Josefem z Maďarska, i s Dirkem z Holandska, nějak jsme se rozhodli. A potom jsme vlastně ty kolegy z těch cizích zemí zapojili do překladu. To znamená, že každý dostal tady třeba ukázka pro statistiky v detailu zápasu. Každý dostal v té administraci, vlastně, ze které tady je ukázka, tak dostal za úkol přeložit 6 textů pro statistiky v detailu zápasu. Tady vidět, že Pepa neboli Josef nám k tomu něco okomentoval, že by to třeba i v angličtině udělal trošku jinak. Pardon.
Tak potom, když jsme to teda úspěšně vyvinuli, což je fáze, kterou tu přeskočím, protože o vývoji tu teď nehovořím, tak když jsme to vyvinuli, nasadili, tak jsme to pomocí těch partnerů vlastně i dali vědět uživatelům. Takže tady například ukázka z Facebooku FlashScores, našeho britského webu, jak ten partner Charlie vlastně dal vědět uživatelům, že máme takhle skvělou novinku v šipkách. A co těší nás jako produkťáky, a nejenom produkťáky, je potom, když se to projeví i v těch datech. Tady je ukázka z Google Analytics, je to vlastně výběr z holandského webu FlashScore NL z konkrétní stránky, konkrétního turnaje. Jde o světový šampionát, který se hrál v prosinci a my jsme tu novinku nasazovali právě v tom prosinci. A tady je vlastně vidět srovnání meziroční na tom stejném turnaji a je tam v počtu page views vidět nárůst 334%. Takže to je super číslo pro nás. Tak a teď k tomu možná zajímavějšímu, co se nám až tak nepovedlo. Zase to začnu otázkou, typovačkou. Je to poslední typovačka v této dnešní prezentaci. Je tu země D, kde nevede fotbal. Je to snad jediná země, kde nevede fotbal u nás. V tom Finsku to bylo těsně, ale tady opravdu fotbal je druhý. Třetí je badminton, což taky je hodně netradiční. Čtvrtý tenis a páté místo obsadil sport, který asi vůbec neznáte. Nějaké kabády. Tak je někdo, kdo tipne, kde vévodí kriket? Tak bylo to asi jednoduchý, no. Máte pravdu, je to Indie, opravdu jiná kultura. Tady zase ilustrační foto Virat Kohli, což je pro Indy asi něco takového jako pro nás Jarda Jágr. Opravdu národní hrdina. My jsme to nevěděli. A my jsme o tom kriketu nevěděli víc věcí, což demonstruje i tady ten screen. Je to ukázka z loňského vlastně 5. dubna, vlastně přesně před rokem. Sehrál první zápas IPL, největší kriketové soutěže na světě. Teď v Indii vlastně to sledovali 100 000 lidí. A kdyby přišli k nám, tehdy jich bohužel ještě tolik nebylo, tak by viděli toto a všechno to, co je fialově, tak je nějakým způsobem špatně. Je tam prostě nějaká chyba, nepřesnost, nelogičnost nebo z uživatelského hlediska prostě něco špatně. Takže v podstatě tam toho lobí špatně než dobře. Takže s tady tím servisem jsme rozhodně nemohli oslovit miliardový trh v Indii. Ono, když to trošku jako přirovnám nebo vezmu s nadsázkou, tak my jsme se odsud z Prahy v několika málo lidech v podstatě pokoušeli vytvořit produkt pro miliardovou Indii a je to asi něco podobného, jako kdyby v Indii nějaký dva kluci si řekli, tak teďka budeme vařit pivo pro Česko, aniž by někde ochutnali pivo. Jo, tak takhle nějak to asi bylo. A co bylo špatně? Právě to, že skoro nikdo tomu nerozuměl u nás. My jsme měli zkušenost z ostatních sportů, že stačí prostě vzít nějakou obecnou šablonu, která funguje v ostatních sportech, zobrazit data standardně tým A proti týmu B, dát tam nějakou ligovou tabulku a šlape to. Návštěvnost roste, funguje to v pohoda. Tady bohužel to nezabralo, ukázalo se, že to byl moc evropský, moc fotbalový přístup. A svoji roli asi sehrálo i to, že tam, když jsme kriket dělali před nějakými 6 roky, tak tehdy jsme ještě nejeli přes metodiku Scrum. Ještě jsme neměli žádné Scrum Mastery ani Product Ownery a v podstatě ten návrh těch dat, té struktury databáze, přišel od správců dat, nikoli od produkťáku. Takže my jsme pak už pracovali s něčím, co šlo těžko ohnout. Co teda s tím, když jsme zjistili, jak špatně na tom jsme? Tak zaprvé jsme se podívali na nějaký kriketový zápas. Pořádně jsme se naučili pravidla. Proběhlo několik přednášek vlastně u nás uvnitř Live Sportu v rámci Smart Fridays například. A postupně jsme zjistili, co opravdu uživatelé chtějí. My samozřejmě v Indii máme svého člověka, ten nám říkal dlouhodobě, že ten kriket není dobrý. Ale on nám to posílal tolik, že my jsme nevěděli, co z toho vzít jako první. A navíc jsme měli spoustu jiných priorit, například zimní sporty dostat na web, vylepšit ty šipky, což to už bylo až potom, ale byla spousta jiných priorit, fotbal, tenis, hokej. A kriket jsme pořád odsouvali.
Ale loni jsme si řekli, pokud máme 70 milionů, tehdy ještě trošku míň, a chceme 100, tak pro nás ta cesta zlepšit vlastně ten servis v Indii je poměrně zajímavá, protože tam je miliarda lidí a kriket tam je skoro jako náboženství. Takže jsme si řekli, pojďme do toho. A po půl roce práce jsme to opravdu překopali a dneska si myslíme, že máme skvělý kriketový servis. Ten produkt dneska je konkurenceschopný. V podstatě nabízíme srovnatelný servis s weby, jako je cricinfo.com nebo cricbus.com, což jsou specializované kriketové servery. Meziročně, i když před tím rokem ta návštěvnost nebyla nějak vysoká, tak meziročně tam vidíme 300% nárůst na kriketu a máme i nový tým komentátorů. Nabrali jsme 5 lidí, kteří nám ke každému zajímavému zápasu píšou komentáře během utkání. Což je právě něco, co to cricinfo.com nebo cricbus.com měli a dneska to máme taky. Což nás odlišuje od konkurence v rámci těch like score služeb, které pokrývají všechny sporty. Takže za to jsem rád a doufám, že ten trend těch 300% bude pokračovat dál, protože teď už to bude těžší. Teď už tam máme nějakou základnu po tom roce a teď se hraje zrovna od soboty ta IPL a my po roce od té hrůzy, co jsem vám ukázal, tak chceme sklízet ovoce té naší půlroční práce. A mám tu jeden bonus na závěr. Já jsem teda trošku čekal, že třeba někde jako z publika zazní, co to je to kabádí. Tak je tu jedna malá ukázka na závěr. Já to pustím. Tak kabaddi, jak vidíte, velmi zajímavý sport, Indie, velmi zajímavá země a pro kabaddi league další sezóna se hraje zase v létě, těšíme se na to. A to tedy už bylo ode mě vše. Přestal fungovat prezentér a to nevadí. Pokud máte nějaké dotazy, těším se na ně, rád je odpovím. Prima přednášku o tom, jak dobýváme svět a zase bychom měli prostor na dva dotazy z publika. Kdo by měl zájem se zeptat přímo teď JT-ho, tak se mi prosím přihlašte, já vám přinesu mikrofon, běžím, snad nebude moc pískat. Díky. Mě by zajímalo, kolik máte poskytovatelů dat, odkud ty data berete? Aktuálně už v podstatě skoro jenom jednoho. Respektive dříve jsme měli několik dodavatelů, o těch jsme ty data kupovali, ale dneska je naší velkou výhodou, že mám vlastního dodavatele dat a ty ostatní už jsou jenom jako backup, kdyby se náhodou něco pokazilo. Dokonce teď už někteří z těch takzvaných plničů dat sídlí tady v Aspiře. Dříve sídlili především a tam ještě pořád sídlí v Třebechovicích pod Orebem, ale dneska už i v Praze tady vlastně máme lidi, kteří to plní. A kolik to je ten lidí? Stovky. Stovky lidí, kteří tady sedí a plní ty. Tady ještě ne, stovky to až časem, proto ta budova je tak velká. Ale myslím, že v Třebechovicích je to 300 lidí zhruba, co má tam mají smlouvu a na jedné směně je to kolem stovky, tady zatím v řádu desítek. Super, běžím rychle na druhou stranu, druhý dotaz. Díky, Jarda. Já mám dotaz, jestli stejně jako jste vlastně udělali Flash Score na Slovensku nebo v jiných zemích, tak jestli to bude i v Čechách, jestli skončí iSport a bude Flash Score CZ. Dobrá otázka, ale myslím si, že k tomu nedojde, protože se jako firma jmenujeme iSport a asi by bylo škoda mít to jako Flash Score CZ.
není to jakoby otázka na mě, ale osobně si myslím, že asi k tomu nedojde jen tak. A ještě je rychlý dotaz, používáte něco na generování těch live komentářů? Nebo to vám taky naklikávají? V kriketu, o kterém jsem mluvil, to je opravdu plněno reálně, že to někdo píše. Tam máme dva lidi na jednom zápase. A pokud se bavíme o fotbale, tak tam je to trošku jinak. To by bylo asi na samostatnou přednášku a tam je to automatizovaně. A pokud se to nepoznal, tak je to hodně dobrý. Díky. Super. Tak ještě jednou prosím potlesk pro JT-ho.